Národ potřebuje povzbudit, myšlenka česká ta musí žít. Kdo z vás pro to něco udělal? My jsme rozpálili Čechy do běla. Našel jsem poklad za Almarou, věc báječnou a dost starou. Napsaná je prý v 10. století, její sláva navždy světem poletí. Rukopise dvora králové, dvora králové, dvora králové. Nejsou jiné v Čechách věci takové, takové, věci takové. Jsou to básně lirické a epické, odrazem jsou doby gotické. Potom přišel poštou další kousek, byl prý mladší, jen o fousek, napsaný prý ve 13. století. Jeho sláva navždy světem poletí. Rukopise zelené hory, zelené hory, zelené hory. Jestli je pravý, vedli se spory, vedli se spory, vedli se spory. Libuši v něm chlapy soudila, ale šťastná z toho prý nebyla. A všechno to začal můj kamarád Linda, ať si kdo chce, co chce pinda. On našel první vzácný rukopis. A že byl pravý, to si píš. Píseň vyšehradská, píseň vyšehradská, píseň vyšehradská. Oslavuje zdojetí, její sláva navždy světem poletí. Národ potřebuje povzbudit, myšlenka česká ta musí žít. Kdo z vás pro to něco udělal? My jsme rozpálili Čechy do běla.